hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 986 linky L9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 12 hodin 0 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Rychlík číslo 986 linky L9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 12 hodin 0 minut přijede v nástupišti číslo 2 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 984 linky L9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 14 hodin 0 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 984 linky L9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 14 hodin 0 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Rychlík číslo 984 linky L9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 14 hodin 0 minut přijede v nástupišti číslo 2. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 982 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 16 hodin 0 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím.